Hare Krishna. So today we continue our discussion on Rishabadeva's teachings, Lord Rishabadeva's teachings. In his first verses, he explained first what is our goal and also the means to attain this goal. V prvních verších on vysvětlil, co je náš cíl a také ten způsob, jak toho cíle dosáhnout. And yesterday we discussed how we should live our lives also as grihastas and also as renunciants. A včera jsme diskutovali o pokyny o tom, jak žít náš život jako grihasti a také žít náš život jako odříkavci nebo ve stavu odříkání. Yes. And there is one aspect we didn't cover in our classes so far, but it's really important because majority of us are grihastas. A je tam ještě jeden aspekt, který jsme nepokryli a je velice důležitý, protože většina z nás jsou grihasti. Bhaktivinoda Thakur in his essay on Upadeshamrita, on the third verse of Upadeshamrita, he explains that one of the aspects of Sangatyaga, that means to avoid unbeneficial association, is also for the men not to become subservient to their wives. Takže v jednom ze svých komentářů ke třetím verši Upadeshamrity Bhaktivinoda Thakur popisuje, že Sangatyaga znamená také, pro muže to znamená, že se nepodřídí své manželce. Yes, and this is very important to understand properly. What does it mean? A to je velice důležité pochopit správně, co to znamená. Why would man at all become subservient to his wife? Takže proč by se muž neměl podřídit své manželce? Because usually the man is stronger physically and many times also intellectually. Takže je to proto, protože muž je fyzicky silnější než manželka a často i mentálně silnější nebo inteligenčně silnější. So usually he becomes subservient because he's attached to sense gratification. Takže obvykle on se stává podřízen té ženě díky tomu, že je připoutaný ke smyslovému požitku. Yes, especially sex desire. Sexu. And therefore, because he wants to, because he's addicted to sense gratification, he's subservient to his wife because she supplies sense gratification to him. Protože je připoutaný k tomu smyslovému požitku, tak je podřízen své ženě, protože ona tento požitek jako dává. So, of course, one should not exhibit that he's not subservient by his physical strength. Takže člověk by neměl ukazovat to, že není podřízen své ženě nějakou fyzickou silou. But with his spiritual strength. Ale svou duchovní silou. That he's fixed in his vows. Že je fixovaný ve svých slibech. And that he's fixed in his principles. Je fixovaný ve svých principech. That he doesn't move and waver in his decisions in spiritual pursuit. Takže se nenechá zvyklat ve svých slibech s tím, jak pokračuje ve svém duchovním životě. Then the wife of such a husband will respect him very much. Žena takového toho muže bude toho muže velice respektovat. But if he is weaker than his wife, then the wife will never be satisfied, even though she has control over him. Ale pokud ten muž bude takto slabší než ta žena, tak ta žena nebude nikdy respektovat, i když jako jí bude dodávat všechno, co ona chce. She will, and not just respect, she will never be satisfied. A nejenom, že ho nebude respektovat, ale nikdy nebude spokojená.
Because by her nature she needs protection. Protože je to její přirozenost, že ona chce ochranu. And if she's stronger than her protector, then she naturally feels insecure and not satisfied. A přirozeně, když je silnější než ten, kdo ji takzvaně má ochraňovat, tak se cítí i nesvá a jako necítí se v bezpečí. I'm not so young anymore. Hare Krishna, we say something very strong. Narasimhadeva, Hare Krishna. So, I have to be careful now what to say. So yes, it's very important to understand these dynamics. She needs protection, and therefore she needs a strong, powerful husband. Takže musíme pochopit tuto dynamiku. Ta žena potřebuje ochranu a proto potřebuje silného manžela. And I'm not so young anymore, I wanted to say this. But I have never met a woman, maybe you can deny, that would like to have a weak man. Takže já už nejsem nejmladší, ale můžu vám říct, že za celý svůj život jsem nepotkal ženu, možná vy jo, jsem nepotkal ženu, která by byla ráda, že má slabého muže. There is quite a few ladies here. Is there any of you who would like to have a weak husband? Takže je tady spoustu žen, je tady nějaká žena, která by měla ráda slabého muže? Not even one. Have you heard about any such woman Slyšeli jste někdy o nějaké takové ženy, někdo z vás? That she would like to have a weak man? Která by měla ráda slabého muže? Yes. Sometimes they want weak men because they want to dominate so much. Yes, but they're not satisfied. Yes. Yes, so in reality they don't. You ask those women, do you want to have a weak man? They wouldn't agree. Takže Máš opravdu říkal, že zná, že jsou ženy, které opravdu chtějí dominovat tomu muži, ale ten bod je ten, že oni přesto nejsou spokojení a můžete se jich pak zeptat, jako jste spokojení, že máte toho slabý muže, že mu dominujete, a oni vám uznají, že ne. No, they want to have a powerful husband. Takže oni chtějí mocného muže. Not to beat her, of course. Ne, aby jí byl. So man should never exhibit his power over his wife. Že muž by neměl jako použít svoji fyzickou sílu na svou And ženu. and that applies also for women who are verbally more powerful than men. A to ve skutečnosti platí pro ženy, které jsou jako verbálně silnější než muž, aby nepoužívali tu zase svoji verbální sílu. So she wouldn't apply her verbal power over her husband. This is also violence. Aby nepoužíval tu verbální sílu na svého muže, což je také násilí. Yes. So neither of them should be violent against each other. Takže nikdo z nich by se neměl dopouštět násilí proti druhému. Yes, but man should be powerful, and if he's prone to sense gratification too much, he will be weak. Takže muž by měl být silný, ale pokud je navyklý až moc na smyslový požitek, potom bude velice slabý. Yes, and because of this weakness, he cannot protect his dependents. A díky této slabosti on nebude schopný ochraňovat ti, kteří mu podují, jak se mu říká, ty, které má ochraňovat. No. Yes, and this is one of the important teachings of Lord Rishabadeva. Takže to je jedno z velice důležitých bodů z učení pána Rishabadeva. Gurur nasasyat svajano nasasyat pita nasasyat janini nasasyat devam natasyan napatishta sasyan namocheti asamupetya mitrium. That one should not become a guru if he's not able to deliver those who are dependent on him from the clutches of death. Takže tento verš říká, že člověk by se neměl stát guru, dokud nedokáže osvobodit ty, kteří jsou na něm závislí z okovů smrti. And guru doesn't mean
just one who gives spiritual initiation. A guru v tomto smyslu neznamená jenom někdo, kdo dá někomu duchovní zasvěcení. Guru is everyone who gives any kind of shiksha. Guru je kdokoliv, kdo dává nějaký druh šikši. So if I teach you in any way, that means that I pose myself as a guru. Takže když já vás něco učím, cokoliv, tak se prostě dostává do pozice vašeho gurua. Yes. So if you don't, we are not in line with, at least in line with those personalities who are powerful enough to liberate us from the clutches of death. We should not disseminate knowledge. Že pokud nejsme v linii osob, které jsou mocné do té míry, že nás mohou vysvobodit z toho okovu vědomosti a smrti, tak bychom neměli předávat poznání. Yes, because we will definitely misguide people Protože jednak budeme svádět lidi. According to our misconceptions. Podle našeho špatného pochopení. Yes. And we should not become a relative. Relativ? Yes. A neměli bychom se stát jako relativ, Yes. like family relative? Yes, family relative. Takže neměli bychom se stát tak, you mean the verse, okay. So, takže neměli bychom se stát taky příbuznými, to už říká Rishabadeva. Yes, Svajano Nasasya. We shouldn't become a relative, uncle or brother or cousin. Měli jsme se tímto způsobem stát bratrem, strejdou, prostě příbuzným kohokoliv. Because this relative relationship means some affectionate relationship, isn't it? Protože jakmile se staneme něčím takovým, tak je okamžitě vystává náklonnost k někomu. So it's so important to be Krishna conscious. There is so much responsibility on everyone in society that one should not even become a relative if he's not Krishna conscious. Takže je tak důležité to vědomí Kršny a být si vědomí Kršny, že dokonce v tom verši řečeno, že bez vědomí Kršny bychom se neměli ani stát příbuzní nikomu. Svajano sisyat pitana sasyat. Never become a father. A nikdy bychom se neměli stát otcem. Yes, and in modern society this is great problem. A v moderní společnosti to je obrovský problém. And men are not powerful anymore. Protože muži už nejsou silní. Because they are brought up in feminine energy. Protože jsou vyrostli v té femininní energii. Yes, and educated in feminine energy. A jsou vzděláváni v té ženské energii. And so they cannot be strict in their principles. Takže nedokáží být striktní ve svých principech. And therefore they cannot lead their family, and man should be a head of a family. A proto oni už nedokážou vést své rodiny, protože muž by měl být hlavou rodiny. Yes. And women, they are not brought up in feminine energy. They are brought up in masculine energy. A v dnešní době ženy nejsou zase vychovány v té ženské energii, ale zase v té mužské energii. They are educated to compete with men. A jsou vzděláváni k tomu, aby neustále soutěžili s muži. So there are two natures from the time they were born in them. One is biological nature and one is acquired cultural nature, and both are extremely deep. Takže jsou dva druhy povah, když se člověk narodí. Jedna povaha je ta, s kterou se biologicky narodíte, a pak je ta druhá povaha, kterou vy získáte tím vzdělání nebo prostě tou společností, ve které žijete. Other is cultural nature. Kulturní. Yes, and extremely deep. Both of these natures. So many times there are split personalities. A tyto kultury jsou velice hluboké, takže často ty lidi jsou rozdvojené osobnosti. They cannot give up any of these two natures. A oni se nemohou vzdát ani jedné z těchto povah. Yes, and so many times women are addicted to tranquilizers. Tranquilizers. Co to je česky?
jsou ty prášky. Popomiroval, antidepresiv, Takže antidepressants. takže lidi nejsou schopni se vzdát těch dvou povah, které v nich soupeří, a proto často prostě musí brát antidepresiva. Yes, and men, materialistic men are addicted to alcohol. A muži to zase řeší alkoholem. Or sex. Nebo sexem. Or whatever. Nebo čímkoliv. Yes. So, pitana sasyat, svajanina sasyat. So, one should not become a mother or father or husband or wife if he's not able to deliver those who are dependent on him or her. Takže člověk by se neměl stát matkou, otcem, příbuzným, guruem, dokud není schopen osvobodit ty, kteří na něm závisí. Yes, and mother is the first guru. Že matka je první guru. Yes. Whatever mother says goes most deep into the heart of a child. Cokoliv matka řekne, tak to jde nejhloubš do srdce dítěte. Yes, and therefore, if mother is not Krishna conscious, only material consciousness will enter the child's heart. A pokud matka není vědomá Kršny, tak jenom to materialistické vědomí vstoupí do srdce toho malého dítěte. It's not possible to get it out. A není možnost, jak to zase z toho dostat. We can just transcend it if we are really serious in Krishna consciousness. Dá se to už jenom transcendovat, pokud jsme opravdu velice vážní ve vědomí Kršny. Not in any other way. Žádný jiný způsob. Yes. So it's extremely important that mother is chanting the holy name all the time with the child. Velice důležité, aby matka neustále zpívala svaté jméno, když je s tím malým dítětem. That she's breastfeeding her child and chanting the holy name along with it. Takže ideální je, když ona krmí tím mateřským mlékem své dítě a zpíváme pro toho Hare Krishna. Then the child will drink the holy name with her mother's milk. Potom to dítě bude pít to svaté jméno Or his mother's milk. mlékem. Yes, and this will go extremely deep, and it's not the matter of intelligence, it's matter of the heart. A to pak půjde velice do hloubky, není to jenom otázka inteligence, je to otázka srdce. Yes, because many of us have joined this movement of Krishna consciousness later in life. Mnozí z nás vstoupili do vědomí Kršny později ve svém životě. So we intellectually understood, yes, this is the right path. Takže intelektuálně jsme pochopili, tak toto je správná cesta. But our heart is full of rubbish. Ale naše srdce je plné odpadků. Yes, because from our birth, our heart was filled with rubbish. Protože už od našeho narození je to srdce plné odpadků. And our emotions are not evoked by Krishna consciousness, but by some material impressions. A naše emoce nejsou jako evoked, vyvolány Krishna vědomím, ale prostě různými materiálními věmy. So it's so important for us to go extremely deep in our relationship with Krishna. Takže pro nás je velice důležité jít hluboko ve vztahu, v našem vztahu s Krishnou. Nothing will work automatically or mechanically. Nic nebude fungovat materiálně nebo mechanicky. Yes. And it is explained also in this same mood by Lord Rishabadeva in his 5th and 6th verses of teaching to his sons and to his citizens. A toto všechno je vysvětleno i v tom 6. 7. verši, kde učí své syny a obyvatele. 5th and 6th. 5. a 6. Hare Krishna. And he says in the 5th verse, Parabhavastavata buddha jato yavanna jigyasata atmatatvam yavat kriyastavat idam manovai karmatmakam yena sharira bandha. That everything will collapse, everything will be destroyed if we will not engage in atma tattva. Takže v tom 5. verši říká, že všechno bude zničeno, všechno bude prostě zbouráno, pokud se nezaměstnáme v tom, aby jsme zjistili, co je atma tattva. Atma tattva jigyasa, actually. To inquire about
our nature, who we really are about absolute truth. Dharma-tattva znamená dotazovat se na tu povahu toho, kdo jsme a co je absolutní pravda. This is so important. It's stressed again and again in Srimad Bhagavatam. Je to tak důležité, že to je neustále uváděno v Bhagavatamu všude. Yes. Kamasya nendriya pritirlabho jiveta yavata. Jivasya tattva jigyasya narturyachiha karmabhi. That our desires are not kamasya. Our desires are not meant for indriya priti, for satisfaction of our senses. Takže naše tužby by neměly být určeny jenom k uspokojování smyslu. But just for tattva jigyasa, to inquire about the absolute truth. Ale k dotazování se na absolutní pravdu. Yes, and this is extremely important to understand. What does it mean, tattva jigyasa? A to je velice důležité pochopit, co to znamená tattva jigyasa. And also in Chaturshloki of Srimad Bhagavatam, this is the only process explained there. Etavat eva jigyasan tattva jigyasunatmana anvaya vyatirekabhyam yat syat sarvatra sarvada. That we should inquire about absolute truth in every circumstance. A ty Chaturshloki z Bhagavatamu vysvětlují, že bychom se měli dotazovat na absolutní pravdu kdykoliv, za každých okolností. Yes, and directly and indirectly. Přímo i nepřímo. Yes, so we should know that this is extremely important. And Atma Jigyasa, inquiring about the absolute truth, is to go deep in our sadhana. Takže bychom měli pochopit, že to je velice důležité a to pochopení Tattva jigyasa je, že musíme být velice upřímní ve své sadhaně. Yes. Precizní a jak je to? Yes, sadhana, spiritual practice. And that means mostly composed of Shravanam Kirtanam. A ta duchovní praxe se hlavně skládá ze Shravanam a Kirtanam. Yes. Hearing is so important. If we don't hear from those who are enthusiastic about spiritual life, we will not really understand the need to surrender to Krishna. Takže naslouchání je tak důležité, že dokud nebudeme naslouchat od těch, kteří jsou entuziastičtí v duchovním životě, tak ta potřeba nebo ten Krishna se nám nevyjeví v srdci. And those who are realized in devotional service. Také těm, kteří realizovali oddanou službu. Yes, then we'll tend to think that the process is mechanical. Takže jinak si budeme myslet, že tento proces je jenom mechanický. And just to finish my rounds. Jenom prostě musím dokončit svoje kola. Yes. And what we'll achieve? A co takhle získáme? We'll finish our rounds. Jenom prostě dokončíme svoje kola. Our rounds will be finished. Naše kola budou dokončené. Yeah. And it's good, at least something. Je to dobré, aspoň něco. Yes. But that's all. Ale to je všechno, co získáme. Yes. So one should live according to tattva jigyasa, to always search, to cry for Krishna, actually. Člověk by měl se věnovat té tattva jigyase, neustále se dotazovat a jako plakat potom, aby zjistil, co je, kdo je Krishna. Yes. When Guru Govinda Maharaj opened the temple in Orissa, he said that he opened a school for crying. Když Guru Govinda Maharaj otevřel chrám v Orise, tak řekl, že otevřel školu, kde se naučit plakat. Yes. Maybe we, and Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Thakur explains that this crying for Krishna is not always just crying with tears. A Bhaktisiddhanta Saraswati vysvětlil, že plakat pro Krishnu neznamená, že tam vždycky musí být jenom ty slzy. But to have deep longing for Krishna, to attain Krishna, to establish our relationship with Krishna. Znamená to, že musíme hluboce dychtit po Krishnovi a snažit se znovu obnovit ten náš vztah s Krishnou. Yes, only then. And in this verse is it explained
as long as we don't inquire about absolute truth, everything will be destroyed in our life. V tom verši je popsáno, že dokud se nebudeme dotazovat na absolutní pravdu, tak všechno bude zničeno v našem životě. Whatever we do, Cokoliv děláme. even if we fool ourselves that we do it for Krishna, Dokonce, když se budeme oklamávat, že to, co děláme, děláme jenom pro Krishnu. if we don't have this connection through sadhana with Krishna, everything will collapse. Tak pokud nemáme to spojení s Krishnou skrze sádhanu, tak všechno skolabuje. Because definitely will have material consciousness. Protože definitivně budeme mít materiální vědomí. We can just try and chant with focus, not looking here and there, just sit and chant, and you will see your mind. And if your mind is filled with anything else than Krishna, that means that we have material consciousness. Že můžete to vyzkoušet, prostě si jenom sednout a zpívat Hare Krishna Mahamantra, nechodit tam, nechodit sem, nekoukat sem, ale a pozorovat svůj mysl. Když mysl přijde s něčím jiným, než je svaté jméno, tak máte důkaz, že máte materiální vědomí. Yes. So, if we perceive that we have material consciousness, material thoughts, we should cry to Krishna for help. A když zjistíme tak to, že máme tyto materiální myšlenky, tak bychom měli začít plakat a prosit Krishnu o pomoc. Yes, because if we don't develop Krishna consciousness, we will have definitely material consciousness. Protože dokud nevyvedeme vědomí Krishny, tak definitivně budeme mít materiální vědomí. And Krishna describes this in 9th chapter of Bhagavad-gita. Krishna to popisuje v 9. kapitole Bhagavad-gítě. Practically with the same meaning, other words, as Lord Rishabadeva. V podstatě stejný význam, akorát jinými slovy, jako říká pán Rishabadeva. He says, Mogasha moga karma no moga jnana vichetase. Rakshasim asurim cheva prakritim mohinim shritah. That those who take shelter of prakriti mohinim, that's material energy. Takže on říká, ti, kteří berou útočiště v materiální energii, Mogasha moga karma no. That their hopes are in vain. takže ty jejich veškeré naděje jsou ztraceny. And whatever they do is in vain, is just useless. A cokoliv oni dělají, je zbytečné, je k ničemu. And their knowledge is useless. A jejich poznání je také k ničemu. Moga jnana vichetasa. Rakshasim asurim cheva. And Krishna is extremely strong. Why? Because they take shelter of this prakriti mohinim, and therefore they're like rakshasas and asuras. A Krishna je velice silný a říká, protože vzali točiště od té materiální energie, tak jsou jako rakšasové a asurové. That means they're blood suckers. Že jsou to vysavači krve. Yes. Yes. Blood suckers. And that means that we have this blood sucking consciousness and mentality as long as we are not Krishna conscious. A potom máme tuto krvelačnou mentalitu do té doby, než jsme si plně vědomí Krishny. We discussed a little bit in our seminar about that as long as we are not Krishna conscious, there is this mutual exploitation relationships. Takže už jsme to vysvětlovali, že dokud nejsme si plně vědomí Krishny, tak je tady to vědomí takové té vzájemného očekávání. Yes. So I keep my relationship as long as I think it's profitable for me. In some way. Se držet tohoto vztahu do té míry, co to pro mě bude mít nějaký profit, nějaký zisk. Yes. So it's basically business relationship. Takže takový business vztah. Yeah. And Krishna explains in next verse, Mahatmanas tumam parta devim prakriti marshita. Bhajanti ananya manaso gyatva bhutadamavyam. That on the other side, Mahatmas take shelter of my devim prakriti, of my spiritual energy. A v tom dalším verši Krishna říká, že ti, co jsou Mahatmové, tak ti berou útočiště u mé vnitřní energie.
Yes. And who is personification of his Devi Prakriti? A kdo je zosobněním této vnitřní energie? Sorry? Srimati Radharani. Srimati Radharani. Yes, exactly. So devotees take shelter of Srimati Radharani. Takže oddaní berou útočiště u Srimati Radharani. It's very important for us to know, because we shouldn't exclude this transcendental feminine potency. Takže to je pro nás velice důležité, že bychom neměli vynechat toto transcendentální ženskou potenci. Because we can see the spiritual movements that are without this female energy, they are spiritually dead. Protože vidíme u těch duchovních hnutí, které jsou bez této ženské energie, tak jsou duchovně mrtvá. In the West, majority of people are Protestant, and they deny even worship of Mary. Takže na západě je mnoho lidí protestantské víry a ti neusívají Panu Marii. Yes, and Mary, of course, as Christ's mother, is utmost devotee. A Marie, je samozřejmě matka Krista, tak je velice jako vznešenou tou ženskou postavou a energií. And utmost devotee. A samozřejmě nejvyšší oddaný. Yes. And we know from our philosophy how important it is to worship great devotees. A my známe z naší filozofie, jak důležité je uctívat oddané. Yes, so they are spiritually dead. Takže tyto hnutí jsou duchovně mrtvá. So we should connect also with Srimati Radharani very deeply. Takže my se musíme napojit na Srimati Radharani velice hluboce. And this was preached by Srila Prabhupada himself from the very beginning. A toto Srila Prabhupada učil už od samého začátku. And we should not take this cheaply. A neměli bychom to brát jako levně. Because this is not something material. Není to nic materiálního. So if we'll not go deep in our sadhana, in our spiritual consciousness, we will never understand this feminine energy of God properly. Pokud nebudeme do hloubky ve své duchovní praxi, ve své sádhaně, tak nikdy nepochopíme tu přirozenost této ženské duchovní energie Kršny. Yes, and it says, by Lord Rishabadeva explains in this verse, the 5th verse of 5th chapter of 5th canto. A pan Rishabadeva v tom verši 5.5.5, což je 5. zpěv, 5. kapitola, 5. verš. He explains, as long as we don't go deeply in tattva jigyasa, our mind will always be captured by material activities. Vysvětluje, že dokud nebudeme do hloubky v naší tattva jigyase, tak naše mysl vždycky bude jako hledat tu materiální energii. And we will never give up this deha yogina, our connection with bodily mentality. A nikdy se nevzdáme, nebudeme schopni se vzdát té naší připoutanosti k této tělesné mentalitě. And we explained this before also, and it's also Rishabadeva's teaching, how this sex desire can be detrimental in our consciousness. A také jsme už vysvětlili, jak ta sexuální touha může být velice zničující v našem vědomí. If we don't tolerate it. Pokud to nedokážeme tolerovat. Because we cannot overcome it by our willpower. Takže my to nedokážeme překonat jenom nějakou sílou vůle. And it's also explained by Krishna himself in 5th chapter of Bhagavad-gita. A Krishna to také vysvětluje v 5. kapitole Bhagavad-gīty. He says, Mugasha Moga Karma no, this is again from 9th. Shaknoti heva yaksudun prak sharira mokshanat kama krodot bhavam vegam sayuktah sasukinara. That only those who are able to tolerate karma and kroda, shaknoti heva prak sharira mokshanat, before they die, they are yukta, they are connected with me and happy in this world. Takže Krishna to říká v tom verši, že ti, kteří budou schopni tolerovat ty nátlaky tužeb a chtíče
ještě předtím, než opustí toto tělo, tak ty teprve budou moct být osvobozeni. Yes. So it's important to understand that this, even Prabhupada once said that don't think that I don't feel lost. Takže Prabhupada také říkal, nemyslete si, že já necítím chtíč. But I don't have time for this. Ale já na to nemám čas. Yes. So if we don't, less we engage in sense gratification, less powerful will this demon be. Takže čím méně se budeme zaměstnávat ve smyslovém božitku, tím slabší bude tento démon. Yes. And therefore Krishna explains in third chapter of Bhagavata-dharma tasmatvam indriyani adau niyamya bharatarshapa papmanam prachihihinam jnana vijnana nashanam. That you should kill this enemy of lust from the very beginning. Hare Krishna. From very beginning. Takže Krishna říká v 3. kapitole Bhagavad-gítě, že člověk musí zničit tohoto nepřítele chtíče už úplně od začátku. Because he is destroyer of jnana and vijnana, of our knowledge and realization, spiritual realization. Že tento chtíč je nepřítel, který ničí naše poznání a duchovní realizaci. So we can engage our lust in Krishna consciousness by having sex for children. Takže můžeme použít tento chtíč ve vědomí Krishny tím, že budeme praktikovat sexualitu za účelem plození dětí. Or at least to keep it within marriage. Nebo aspoň to nějak jako uchovat v rámci toho manželství. But not just in this way. But if we have children, and of course if we are in marriage we have a wife and husband, our only mission in this relationship is to give Krishna consciousness to our family members. A nejen to, ale také naší misí je, že musíme dát Krishna vědomí všem těm členům naší rodiny. And this is our only mission. A to je naše hlavní a jediná mise. Yes, only mission. Vyavasayatmika buddhire keha kurunandana bahusha kakhyanandascha buddhayo vyavasayanam. If we don't have this one pointed goal in our life, our intelligence will be many branched. I have so many desires in different ways. A pokud nebudeme mít tento jeden cíl ve svém životě, tak naše inteligence bude rozvětvená. Yes, so but we will not have this one pointed intelligence and determination if we don't go deep in our devotional practices. A my nebudeme mít tuto na jeden cíl zaměřenou inteligenci, dokud nebudeme hluboko do naší duchovní praxe. Yes, so this is extremely important. Takže to je velice důležité. Yeah, and in the next verse, Lord Rishabadeva in this sixth verse, he explains, evamanah karma vashami prayunkti avidyayatmanya padiyamani pritirna yavan mayi vasudeve namuchate deha yogina tavat. That as long as our mind is engrossed in this sense gratification, A v tom 6. verše říká, že dokud je naše mysl zatažena do toho hrubého smyslového požitku, we will be caught by ignorance. tak budeme pokryti nevědomostí. And as long, he says, pritirna yavan mayi vasudeve, as long as we don't develop love for the Lord, A do té doby, než vyvineme lásku k nejvyššímu Pánu, namuchate deha yogina tavat, we will not be able to be liberated from this deha yogina. tak nikdy nebudeme schopni se osvobodit z tohoto deha yogena. Yes, don't think, yes, Krishna is merciful, and if I maintain my material desires, I'll go back home, back to Godhead. Takže nemyslete si, že Kršna je milostivý a proto, i když já budu udržovat svoje materiální tužby, tak já budu moci jít zpátky k Bohu. No, Krishna doesn't share this idea. Ne, Kršna nezastává tento názor. Yes, he says, pritirna yavan mayi vasudevi namuchate deha yogina tavat.
As long as we don't develop love for Krishna, we'll not be able to give up our love for our body. Takže do té doby, než dokážeme vyvinout svou lásku ke Krishnovi, tak nebudeme schopni ztratit tu lásku ke svému tělu. Yes, Krishna wants exclusive love for himself. Že Krishna chce exkluzivní lásku jenom k němu samotnému. Yes, he's completely unattached. Je úplně odpoutaný. Yes. If we want to have love for something else than Krishna, he will allow us, of course. A pokud chceme mít lásku k něčemu jinému než je Krishna, on nám to dovolí. Yes, because we should know something very deeply. Že něco bychom měli znát velice hluboce. That spirit is free. A to je to, že duch je svobodný. People many times ask, why God allows this, why God allows that. Často se lidi ptají, proč Bůh dovoluje toto, proč Bůh dovoluje tamto. They don't want to follow God. Nechtějí následovat Boha. And they ask why he allows this and that. A pak se ptají, proč tohle to dovoluje. And if he would enforce something, they would say, look, this is dictator God. A pokud bude Bůh něco vyžadovat, tak oni řeknou, vidíte, ten Bůh je diktátor. Because they don't want to follow his teachings. Takže oni nechtějí následovat jeho učení. Yes. But at the same time, they are asking why God allows this and that. A pak se ptají, proč toto všechno Bůh dovoluje. This is craziness. Takže to je bláznost. Yes. Completely against common sense. Nedává to vůbec smysl. So, yes, we should know that spirit is free. We can do whatever we want. Takže musíme pochopit, že duch je svobodný a můžeme si v podstatě dělat, co chceme. And the same in material world as in spiritual world. To samé v materiálním i v duchovním světě. Yes. We are free to do anything. We can assume any form we want. Takže my si můžeme dělat, co chceme, můžeme získat formu, jakou chceme. We can become a pig. Můžeme se stát prasetem. No problem. Krishna will allow. Krishna to dovolí. Yes. We want to have a certain form, we'll have it. Že chceme mít nějakou podobu, my ji dostaneme. Yes. We want to have certain consciousness, we'll have it. Budeme chtít nějaký druh vědomí, Krishna nám ho dá. Yes. So we should know, Krishna is merciful. Takže měli bychom vědět, že Krishna je velice milostivý. And he will allow everything we want. A on dovolí cokoliv si budeme přát. Yes. And if we want material enjoyments, he will give us material enjoyments. No problem. Pokud budeme chtít materiální požitek, on nám dá materiální požitek. And if we are devotees and we think this few material desires that I keep, there's not such a problem. A pokud jsme oddaní a budeme si myslet, no tak těchto pár materiálních tužeb, které mám, to by neměl být nějaký problém. And it's true, it's not such a problem. A je to pravda, není to zas takový problém. Krishna also thinks like this. Krishna si to taky myslí. And he will allow us to enjoy these little desires we have. A on No nám problem. dovolí si užívat těchto pár materiálních tužeb, které stále máme. Yes, I won't interfere with your desires. Why should I? You are free. Já se nechci jako nějak zatahovat do tvých tužeb, proč si to užívej, když chceš. You are free now and you were free before. You are free forever. Jsi svobodný teď, byl jsi svobodný předtím, jsi svobodný navždy. But if you want to enjoy this world, definitely you'll stay in this world. Ale pokud si chceš užívat v tomto světě, tak holt budeš muset zůstat v tomto Because you don't want to go anywhere else. protože ty ve skutečnosti nechceš jít nikam jinam. Yes. Because this is the world for our enjoyment. Takže toto je svět pro náš požitek. Yes. And spiritual world is not meant for our enjoyment. A duchovní svět není určen pro náš duchovní. So we'll stick to this world. Takže když si chceš užívat, tak holt patří do tohoto světa. Yes. The spiritual world is meant for service. Duchovní svět je určen pro službu. And when I will cry for service, when I crave for service,
then we are ready to go to spiritual world. A když budeme plakat a dychtit po službě, tak potom se můžeme stát kvalifikovaní, aby jsme šli do duchovního světa. Yes, because then our focus and our desires is not material enjoyments, but service to Krishna. Protože tam náš fokus není materiální požitek, ale služba Krishnovi. Shri Gaurnitai ki jai. And this is very important to understand. To je velice důležité pochopit. And if we say back home, back to Godhead, without this idea for service, Pokud budeme mluvit o zpátky domů, zpátky k Bohu, bez této idei služby, then we'll definitely end up in heaven tak potom skončíme na nebeských planetách, if we are not sinful. pokud nejsme hříšní. Yes. So it is important to understand these things. Takže je důležité pochopit tyto věci, That nothing is mechanical. že nic není mechanické. Everything depends on our bhava. Všechno závisí na naší síle Bhava. a na naší náladě. Yes. So go deep in your relationship, Takže běžte hluboko do svého vztahu, especially chanting speciálně co se týče And zpívání svatých jmen, also hearing, také v naslouchání, but especially chanting. ale speciálně ve zpívání svatého jména. I deeply invite you to go to chant all your rounds before your day starts. A já vám hluboce doporučuji, abyste odspívali všechna svoje kola předtím, než váš den začne. Because if you don't finish your rounds before your day starts, then your mind will be disturbed by your daily duties. Protože pokud neočekujete všechna kola předtím, než váš aktivní den začne, tak vaše mysl bude rozrušená těmi různými úkoly, které máte přes den. Yes. And if you chant not focused on on the holy name, it's not possible to connect. A pokud při zpívání nejste zaměření na to svaté jméno, tak nebude možnost se napojit. Because then our chanting is offensive. Protože potom naše zpívání je z přestupky. And Bhaktivinoda Thakur explains that this distraction is the basis of all offenses. A Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, že nepozorné zpívání je vlastně zdrojem všech dalších přestupků. And I see so many times that devotees are chanting and talking to other devotees. A já jsem viděl tolikrát, že oddaní zpívají a mluví s ostatními oddanými. And they scroll on their phones during chanting. A dívají se do svého mobilu, když zpívají. Yes. And even they try to find something spiritual on their phones, and they're chanting and searching. Dokonce se tam snaží najít něco duchovního v tom telefonu. Yes, and their excuse, they're searching for best Prabhupada's tune, or yes, and they search for beautiful pictures of Krishna. Poté se vymlouvají, že tam hledají nějakou prostě nahrávku Prabhupádovy džapy nebo nějaký obrázek božstev, s kterým chtějí zpívat. Yeah. So we should know, or they look pictures of some Harinam or Nebo hledají nějaké obrázky nějakého Harinámu. yes, this is just to distract us from the holy name. A toto všechno nás jenom odvádí od svatého jména. And this is offensive. A je to ofenzivní. Just imagine that you have intimate relationship with your wife or husband, Představte, že máte nějaký důvěrný vztah se svou ženou and then you start to scroll over your phone. a potom během toho rozhovoru s ní začnete něco prostě hledat v mobilu. You will completely kill intimacy and also relationship. Tak vy tím úplně zabijete tu intimnost té chvíle a taky ten vztah. Yes. So if you want to have intimate relationship, you have to be with the beloved. Takže pokud chcete mít ten intimní vztah
s někým, koho máte rádi, tak s ním musíte prostě být. Yes. The same is with the holy name. A tak je to i se svatým jménem. I was recently in Soho, London, and I just saw one affirmation, japa affirmation. Maybe you know these japa affirmations. I didn't have time to look all of them, but one was very interesting. Takže já jsem nedávno byl v tom chrámu Soho v Londýně a tam byly ty, co tam affirmation česky. Předsevzetí, jo? Takže, a tam měli prostě různé ty japa předsevzetí napsané někde. And there was, I will treat the holy name as Radha and Krishna personally. A jedno z těch předsevzetí bylo, já budu považovat svaté jméno jako Radha a Krishna osobně. Yes. So we should know that Hare Krishna Mahamantra is Radha and Krishna personally dancing on our tongue. Takže bychom měli pochopit, že Hare Krishna Mahamantra je Radha a Krishna, kteří tancují na našem jazyku. And Indra Prabhu says that japa is Nikunja Seva. A Indra Prabhu říkal, že japa je Nikunja Seva. But if we don't go deep in our relationship with the holy name, this would be just sentimentalism. Ale pokud nepůjdeme do hloubky v našem zpívání svatého jména, tak to bude jenom sentimentalismus. And it would be mockery to devotional life, actually. Ve skutečnosti to bude nějaký výsměch našemu duchovnímu životu. Yes. It's just mockery. Jenom výsměch. So we should go deep. Takže musíme jít do hloubky. Yes. And this is the message of Lord Rishabadeva to his sons. To his sons and to all the citizens. Jeho synům a zároveň všem jeho obyvatelům. Yes. And also of Krishna himself. Také to poselství od samotného Krishny. In 12th chapter of Bhagavad-gita, he explains Mayeva mana adatsva, mayi buddhim niveshaya, nivisishyasi mayeva ata urdhvama samshaya. That mayeva mana adatsva. Engage your mind only in me. Takže ve 12. kapitole Krishna nabádá, zaměstnej svou mysl jenom ve mně. Mayi buddhi niveshaya, and with your intelligence dwell only in me. A se svojí inteligencí jako ustanou se jenom ve mně. Nivasishyasi mayeva, and thus you will always live in me. A tímto způsobem neustále budeš žít ve mně a se mnou. Ata urdhvama samshaya, and you will without any doubt attain me. A bez jakýchkoliv pochyb mě dokážeš dosáhnout. But as long as we are sadhakas, as we are not perfect in our spiritual practices, it's not possible to be in such a samadhi all the time. A do té doby, co jsme pouzí sádakové a jenom prostě jsme na té úrovni té praxe, tak to není možné dosáhnout rychle nebo nastávat. Such a samadhi. Dosáhnout to jako samadhi. And then he explains in next verse, atachitam samadatum nashaknoshi mayistiram abhyasa yogena tato mamichaptum dhananjaya. So if you are not able to always dwell with your intelligence and mind in me, then engage in abhyasa yoga. That means drill of our consciousness. A potom říká, pokud nejsi schopen se svým vědomím neustále ulpívat na mě, potom engage in abhyasa yoga. Zaměstnej svoje vědomí. In abhyasa yoga. Abhyasa yoga. Yes. And that means drill of our consciousness, like military drill. Jinými slovy, jako drilluj své vědomí, nebo cvič ho, vědomě ho cvič, jako yes. Because we are full of material consciousness from time immemorial. Takže jsme plní materiální vědomí už od nepaměti. So we have to, in this life, we should drill our consciousness in directly opposite way. Takže v tomto životě musíme drillovat to své vědomí
tím opačným směrem. And this drill is Shravanam Kirtana. Tento drill je to Shravanam Kirtana. Yes, especially chanting our rounds extremely attentive and give all our heart in chanting our rounds. A speciálně zpívání svatého jména velice pozorně a dát tomu své srdce. And don't stick to these 16 rounds. A nejenom se jako upoutat jenom k těm 16 kolům. Prabhupada said to his first disciples, chant 64 rounds. Prabhupada řekl svým prvním žákům, aby zpívali 64 kol. And when they were appalled, he said, okay, 32 rounds. A když jako mu řekli, že to nedokážou, tak řekl, dobře, tak 32. But they were still completely shocked. They couldn't do even 32. So Prabhupada said, okay, 16 rounds minimum, without offense. Potom nedokázali zpívat ani těch 32, tak Prabhupada řekl, no dobře, tak 16 kolů minimum a bez přestupku. But you know what is minimum? Ale vy víte, co znamená minimum. Yes. So if someone gets minimum food to survive, Minimum je třeba, jako když dostanete minimum jídla, abyste vůbec přežili. these people in Dachau, they were in minimum food. Že lidé v Dachau měli údajně minimum jídla. Yes. Some of them survived. Někteří to přežili. Yes. So yes, this was minimum food. So go deep and increase your chanting. Takže běžte do hloubky a zvětšete svoje zpívání. Step by step. Krok za krokem. Yes, don't be satisfied with minimum of bare survival. Nebuďte spokojeni s tím minimem, jenom s tím minimem, které potřebujete k přežití. If you are satisfied with our minimum, that means that we don't have real desire to connect with the Holy Name. Pokud jsme spokojeni jenom s minimem, tak to znamená, že nemáme tu opravdovou touhu se spojit s Kršnou. Then just to fulfill my vow. Jenom prostě musíme splnit nějaký svůj slib. Yes, and this kind of consciousness will not help us to go deep. A tento druh vědomí nám nepomůže, aby jsme šli hloubš. Yes, so I invite you to gradually increase, not jump for, I don't know, first day to 64 rounds or something like this. No, gradually increase. Takže já vás jako pozývám k tomu, abyste se nad tím snažili zamyslet a šli hlouběji ve své praxi. Neznamená to, že hned budete zpívat 64 kol, ale můžete zvedat. So soon it will be Janmashtami. Takže třeba brzo bude Janmashtami. So you can increase every Janmashtami. Something. Janmashtami můžete něco zvětšit. Yes, maybe for a round or two. Třeba jedno kolo, dvě. It's not so much, Není to moc. isn't it? 10 minutes or 15 minutes more of chanting. It's not such a burden. 10 nebo 15 minut navíc zpívání, není to zas takový jako těžký. Yes, so and this step by step, year after year, suddenly after 60 years at least, we can chant 64 rounds. A takto krok za krokem, třeba za 60 let, budeme schopni zpívat 64 kol. Yes, and more. Why stop at 64? A třeba i víc, proč se zastavit na 64? Yes. So we should know that in Kali Yuga there is no better way than chanting of the Holy Name. Musíme vědět, že v Kali Yuze není žádný lepší způsob. Yes, and we have great examples also here. A máme tady spoustu pěkných příkladů. For example, Lomanchita Prabhu, I know him for many years. Například tady Lomanchita Prabhu, já ho znám spoustu let. Many times we were in Slovenian Padayatra together. Mnohokrát jsme byli spolu na slovinské padayatře. And he always got up at 1 o'clock in the morning A on vždycky vstával v 1 hodinu ráno and chant his rounds. a zpíval svoje kola. Yes. And when I came here to chant in this temple room the first day, early in the morning, I was not surprised
to see the Manchita here. Já když jsem první den tady na táboře přišel do tohoto chrámu docela brzo zpíval svoje kola, tak mě vůbec nepřekvapilo, že Manchita už tady dávno zpíval. Yes. So we should take example of inspired devotees who devote their lives to chanting of the holy name. Takže bychom měli mít tu touhu, být inspirováni těmi oddanými, kteří mají tuto touhu zvětšovat to zpívání svého svatého jména. And read Bhagavatam daily. A číst Bhagavatam každý den. Even if we read Bhagavatam already 50 times, read it 51st and go on. I když už jsme přečetli Bhagavatam 50krát, tak ho začněme číst po 51. Yes. Read Bhagavatam in loops and Bhagavad Gita in loops and Chaitanya Charitamrita in loops. Don't stop ever. Every day. Bychom měli číst Bhagavatam, Chaitanya Charitamritu, Bhagavad Gitu pořád dokola. And listen to lectures of inspired devotees. And thus you can go deep in your relationship with Krishna. Tak to můžete jít hluboko do svého vztahu s Krishnou. Otherwise it will remain on the surface forever. Jinak to bude jenom velice povrchní navždy. Hare Krishna. Hare Krishna. Is there any question or comment? Yes, please. In this explanation, you said that Swami Bhagavata asked his disciple to chant 64 rounds, and when they are unable to do that, then he reduced to half 32, and then again reduced to half 60. My question is, why he reduced half? For example, instead of 64, why not 40? Or why not instead of 32, why not 20 or 15? Even also this 16 rounds chanting was also hard for them. Then why he didn't reduce it again half to 8? Is there any significance that number 16? Takže ta otázka je, že Šla Prabhupád řekl svým žákům na začátku, aby zpívali 64, oni to nedokázali, tak to skrouhnul hned na půlku, ta 32, to taky nedokázali, tak to zase skrouhnul na půlku 16, takže Prabhu se ptá, proč jako to takhle radikálně vždycky o půlku snížil, proč třeba místo 64 neřekl tak dobře, proč ne 50 a tak dále, takže to je ta otázka, jestli je tam nějaká důležitost těch čísel. It just also clicked in my mind that 60, if we add the number 6 plus 1, it's 7. So 7, that means it's 7 continent and also 7 ocean. So is it connected? Seven what? Ocean. 7 continents. Seven? And 7 oceans. 7 oceans. Oh, 7 continents and 7 oceans. Yeah. Okay. Continent and 7 ocean. Is it connected to that thing that we have to chant minimum 16 rounds? Například těch 16, že jo, tak v té numerologii 1, 6 je 7, takže to třeba znamená 7 kontinentů, 7 moří. 4 rounds are forming granta. That means a knot in our chanting. That means we create certain deep impression with chanting 4 rounds. Takže 4 kola v našem učení představují granta, neboli jako uzel, který nám dá nějakou impresi z toho zpívání svatého jména. And 4 grantas is 1 Mahagranta. A 4 granty jsou jeden Mahagranta. That means 16 rounds. A to je 16 kol. And 4 Mahagrantas are 64 rounds. A 4 tyto Mahagranta jsou 64 kol. Granta of Mahagrant is 64 rounds. Granta Mahagranta je 64 kol. So this 32 is at least half of Mahagranta. Takže těch 32 je aspoň půlka z toho Mahagranta. Yes. So we should at least chant 1 Mahagranta.
Takže alespoň bychom měli zpívat jeden Mahagranta of the holy names. svatého jména. Of this number? You say that Mahagrantha. Which is this Mahagrantha? Is it Srimad Bhagavatam or? Yes, Srimad Bhagavatam is also Grantha. It's literature. It's Mahagrantha. Srimad Bhagavatam je také samozřejmě Mahagranta. Because Grantha also means literature. Že Granta taky znamená literatura. Yes. And great souls are Nirgrantha. A velké duše jsou Nirgranta. Without a knot. Bez uzlu. Yes. Without knot of material consciousness in the heart. Bez materiální vědomí v jejich srdci. And if they are avaduta like Shukadeva Goswami, they are without knot in Shika also. A pokud jsou avadutové jako Shukadeva Goswami, tak jsou bez toho uzlu, taky bez šiky. And without knot in their kopin, because he didn't wear any kopin. Bez uzlu na svém kopenu, protože oni chodí na zdi. And without knot on the Brahmin thread, because he didn't have Brahmin thread. A bez uzlu na své brahmanské šňůře, protože oni nenosí brahmanskou šňůru. Yes. So this is Nirgrantha. Takže já jsem řekl špatně, bez uzlu na té sice, protože tu siku. To Yes. znamená Nirgrantha. But Grantha, of course, means also great. Mahagrantha means also great literature, and this is Srimad Bhagavatam that creates our spiritual knot, attachment to Krishna. Takže Mahagranta také znamená Srimad Bhagavatam, který vytváří ten náš velký uzel k tomu duchovnímu poznání. Is okay? Hare Krishna. In our society we have this popular formula, 16 rounds plus 4 relative principles equal back to Godhead. Uh-huh. And today Lord Rishabadeva is telling us that we have to develop love of Godhead, then we can go back to Godhead. Yes. Is this our formula incomplete? Is included in this formula? Yes, this is a very important question. I think. Lord Rishabadeva is telling us. Lord Rishabadeva, Lauti Sharma. Okay, sorry. Takže v našem hnutí je taková rovnice 16 plus 4 rovná se BDG, jako 16 plus 4 principy znamená zpátky k Bohu. Tady pan Rishabadeva taky říká, že máme vyvinout lásku ke Kršnovi a půjdeme zpátky k Bohu. Tak jak chápat tyto rovnice? Yes, we shouldn't understand, as I stressed so many times, we shouldn't take it mechanically. Takže já jsem to už říkal mnohokrát, neměli bychom to brát mechanicky. Therefore, Prabhupada established Krishna consciousness movement. Že Prabhupada říká, že jsme hnutí pro vědomí Kršna. Not Krishna ritual movement. Nejsme hnutí pro Kršnu rituálně. Not even Krishna service movement. Nejsme ani jako Kršnovo služební hnutí. Of course, we do rituals, we serve Krishna, but we could serve also with material expectations. Takže samozřejmě my děláme různé rituály, sloužíme Kršnovi, ale děláme to také s nějakými materiálními očekáváními. Isn't it? Není to tak? And he didn't create Krishna 16 plus 4 movement. A Prabhupada tak ani nevytvořil hnutí 16 plus 4, But Krishna consciousness movement. ale vytvořil hnutí pro vědomí Kršny. So we should become Krishna conscious. Takže my se musíme stát vědomí Kršny. And if we take this 16 plus 4 not in proper mood, not in proper consciousness, this is not the real 16 as Prabhupada explained and 4. Takže my tu rovnici 16 plus 4 musíme také pochopit se správným vědomím, jinak to nebude těch 16 plus 4, co Prabhupada myslel. Yes, because he said 16 rounds without offense. Protože například řekl, že 16 kol bez přestupu. Yes. So we should
not think that this process is mechanical. I should be conscious of Krishna. Takže neměli bychom si myslet, že ten proces je mechanický, musíme si být vědomi Krishny. It's okay. Hare Krishna. So how to pray and connect to Srimati Radharani in a proper way? Takže jak se modlit a spojit se se Srimati Radharani tím správným způsobem. Yes, we should know that this is the purpose, one of the purposes Lord Chaitanya Mahaprabhu appeared. Takže to byl jeden z důvodů, proč se Sri Chaitanya Mahaprabhu zjevil. To give this highest love of the residents of Vrindavan for Krishna. Aby předal tuto nejvyšší lásku, kteří mají obyvatele Vrindavanu ke Krishnovi. Usually we don't speak about this Obvykle o tom moc nemluvíme, because it's very confidential. protože to je velice důvěrné. But if we don't speak, then those who hear about this from other sources will think that this is not available in our society. Ale pokud o tom nebudeme vůbec mluvit, tak ti, kteří o tom slyší z jiných zdrojů, tak si budou myslet, že prostě naše společnost to nedokáže nabídnout. But we should always understand that this is not cheap. Ale musíme pochopit, že to prostě není levné. So we should properly pray to Srimati Radharani in the way that, please engage me in your service to Krishna. Takže bychom se měli správně modlit ke Srimati Radharani, prosím, zaměstnej mě ve své službě Krishnovi. And we know that she's the original Shakti of Krishna. A ona je ta původní Shakti Krishna. And every other Shakti is emanating from Srimati Radharani. Další ty Shakti jsou ve skutečnosti emanací ze Srimati Radharani. And we as Tatashta Shakti also are expansions of Srimati Radharani. A my jakožto Tatashta Shakti jsme také expanzí Srimati Radharani. And therefore, the only duty of servants of Srimati Radharani is to connect Radha with Krishna. A proto to je jediná povinnost služebníků Srimati Radharani je spojit Rádu a Krishnu dohromady. And therefore, this is our foremost mission. To je naše nejdůležitější mise. To connect living entities who are Radha's expansions with Krishna. Že to je naše nejvyšší mise spojit živé bytosti, které jsou expanzemi Srimati Radharani s Krishnou. And only with this purpose in mind, Srila Prabhupada left Vrindavan to engage living entities who are expansions of Srimati Radharani with Krishna. A jedině s touto myšlenkou Srila Prabhupada ve skutečnosti opustil Vrindavan, protože chtěl pomoci těm živým bytostem najít ten vztah s Krishnou. And therefore I stress so much that if we have a father or mother, our foremost mission is to connect our children with Krishna. Proto já tomu dávám taky důraz, že pokud jsme matka nebo otec, tak musíme dát veškerou svoji snahu, abychom svoje děti spojili s Krishnou. So our only mission in life should be service to Srimati Radharani. Takže naše jediná mise v životě by měla být služba Srimati Radharani. And this means to spread Krishna consciousness. A to znamená kázat vědomí Krishny. Yes, this is most intimate service of Srimati Radharani. To je ta nejdůvěrnější služba Srimati Radharani. Hare Krishna. You wanted to ask? I saw you first. You emphasize, Prabhu, the importance of, in all these talks these days, like all seminars, the importance of connecting deeply with the Holy Name. Can you just conclude shortly that to join Krishna's abode, we have to actually chant Shuddhanam? Of course. Takže ty si už po mnoho dní tady mluvíš o tom, jak musíme jít do hloubky ve zpívání svatého jména, takže můžeme to v krátkosti shrnout, že abychom mohli jít zpátky ke Krishnovi do jeho sídla, tak musíme zpívat čisté jméno? Ano. Yes. Shuddhanam
And we should understand what is Shuddhanam. A musíme také pochopit, co to znamená Shuddhanam. Nam, or the holy name, is always Shuddha. Protože jméno, svaté jméno je vždycky Shuddha. There is never a time that the holy name wouldn't be pure. Nikdy se nestalo, aby svaté jméno nebylo čisté. What is impure is our consciousness. Ale co je nečisté, to je naše vědomí. Holy name is perfectly pure for all eternity. Čisté jméno je dokonale čisté na věčnost. But our consciousness is impure. Ale naše vědomí není čisté. So if our chanting is disturbed, then we are not calling the name. You understand? We think of other things and we chant the holy name. That means that we don't call Krishna in fact, but we have something else in mind. Protože když zpíváme svaté jméno, ale máme něco jiného na mysli, tak ve skutečnosti nespíváme to svaté jméno, ale myslíme na něco jiného. And this is aparat. A to je aparát. Therefore, the name itself is pure, but our consciousness is offensive. Takže to jméno samo o sobě je čisté, ale naše vědomí je ofenzivní. Or if we try not to think of other things, but we still think of other things, these clouds that we don't see the sun because we see our other thoughts. A i když se snažíme nemyslet na jiné věci, ale přesto prostě myslíme na jiné věci, tak to utvoří jaký mrak, skrze který my nejsme schopni vidět to svaté jméno. And this is abhasa. A this is that? Abhasa. A to zase je abhasa. Yes. So the name is always pure. Takže jméno je vždycky čisté. But we should clarify our consciousness Ale my musíme očistit svoje vědomí and connect with the name. a spojit se se svatým jménem. And therefore I'm stressing this so much. Go deep in chanting of the holy name, because when we call Krishna with the intention to call Krishna, then it's Shuddhanam even now. A proto já neustále kladu důraz na to, abyste šli do hloubky ve svém zpívání svatého jména, protože to svaté jméno je čisté právě teď a vy to můžete dosáhnout. Yes, with the intention to please Krishna, not to gain anything from the holy name for our selfish purposes, of course. A když máte ten záměr, že chcete potěšit Krishnu a nezískat z toho něco sami pro sebe. Because then, again, this is offense. Takže potom je to zase přestupek. So we should know the tattva properly. Therefore, I'm also stressing this proper hearing, that we understand tattva. Because if we don't understand tattva, we'll think that we are perfectly pure in our chanting. Like these Christians, they think that this is utmost pure prayer for peace in this world. But it is offensive. It's material desire. It's not desire to please Krishna. Oh Lord, please give us peace. It's material desire. It's not desire to please Krishna. Takže musíme zpívat právě s tím pochopením, že svaté jméno je čisté, nemít ty materiální touhy, protože pak jako ty křesťané si myslí, že ta nejvyšší modlitba je, ať je na tomto světě mír, ale to je zase jenom jako materiální tužba, že on chce, aby v tomto světě byl mír, nemá to nic společného s láskou k Bohu, s láskou k Krishnovi. Yes. Hare Krishna. Yes, please. Just a question regarding this statement of Srila Prabhupada when he said that he feels lust too, he just doesn't have the time for it to act on it. Is this statement to be taken literally, or is it an expression of a humility of a great devotee, or is it something else? Takže ty si dá ten příklad, když Šla Prabhupáda řekl, nemyslete si, že já nemám materiální touhy, já mám taky materiální touhy, ale prostě nemám na ně čas, takže Prabhu se ptá, jestli tento výrok máme brát jenom jako nějaký příklad, který Prabhupáda dal ze své pokory, nebo jestli to máme brát vážně, že Prabhupáda měl nějaké materiální touhy, jak to pochopit. We should understand
that as long as we have material body, the material body has certain demands. Takže musíme pochopit, že dokud máme hmotné tělo, tak hmotné tělo má určité nároky. So we feel pain, Že cítíme bolest, we feel hunger, cítíme hlad, we feel thirst, cítíme žízeň, we feel we are sleepy, jsme ospalí and we feel, of course, pleasure. a my potřebujeme nějaké potěšení. And this is all meant, this is created along with the body for our survival. A toto všechno bylo stvořeno s tím naším tělem jenom kvůli tomu, aby to tělo mohlo přežít. If we don't feel pain, we'll do something that is detrimental for our body and we can die. Protože pokud bychom necítili bolest, tak bychom prostě pokračovali dělat nějakou činnost, která by nás mohla zabít. And if you don't feel hunger and thirst, we also die. Pokud bychom necítili hlad a žízeň, tak bychom postupně taky umřeli. And lust is the same function of the body. A chtíč je ta samá funkce těla. So as long as we have a material body, these functions of the body will remain. Takže do té doby, co budeme mít materiální tělo, tak ty funkce materiálního těla tady prostě budou. And therefore Krishna, as I quoted this verse, Shaknoti heva yaksudam praksharirava mokshanat kama krododbhavam vikam sayuktasya sukhinara. That we should be, of course, by devotional service itself, we transcend rajas and tamas. And it's explained in Srimad Bhagavatam. Takže tady ten verš Bhagavad-gita taky je řečeno v Bhagavatamu, že oddanou službou my můžeme se zbavit těch vlivů rajas a tamas. Yes. Nashta pareshva bhadrshu nityam bhagavatasiva. Bhagavatuttama shloke bhaktir bhavati naishtiki. By regularly hearing Srimad Bhagavatam and serving great souls, our devotion becomes naishtiki. Takže tím, že budeme pravidelně naslouchat Bhagavatamu a sloužit oddaným, tak naše oddaná služba se stane naishtiki. Tada means then. Tada rajas tamo bhavaha kama lobhadayaschaye. Chetaritar vidam stitan sattve prasidati. And then we overcome these lower modes of nature, rajas and tamas, and we are established in goodness. A poté budeme schopni porazit ty nižší kvality přírody, vášeň a nevědomost a ustanovit se v kvalitě dobra. And that means that we are able to tolerate these urges of the body. A kvalita dobra znamená, že my jsme schopni tolerovat ty potřeby těla. And we become Goswami. A staneme se Gosvámi. And before we are Godasa. A předtím budeme Godásové. Understand? So Goswami doesn't mean that he doesn't feel the needs of the senses. Takže Gosvámi neznamená, že to je někdo, kdo necítí ty potřeby svých smyslů. But he's their master. Ale on je jejich pánem. He's not their servant. On není jejich sluhou. So Prabhupada is the master of his hunger, thirst, lust, and so on. Takže Prabhupada byl pánem Of his anger. Svého hladu, hněvu, žízně, chtíče. Yes. It doesn't mean that he doesn't feel these things, but he's master of those Že on things. to necítil, ale on to měl pod kontrolou. Yes. He's not their slave. On nebyl jejich otrokem. Yeah. But as long as we don't raise our consciousness to Nishta platform, we will be slaves of many temptations. Ale náš problém je, že pokud nepovýšíme své vědomí na úroveň Nishta, tak budeme otroky svých tužeb. Yes. Hare Krishna. Is this okay? I just like to tell some comment. Takže koment, tak mám všetky trochu. Louder. Louder, yeah. Okay. Basically, this is now second year that we have opportunity to hear from Bhagavata-dharma. It's now second year, no? Or more.
No, it's second year. Yeah, yes, I was here last year. Yes. Second year. Well, maybe I don't know if many of you knows a little background of his personality and his family. Hare Krishna. So maybe you can discuss this privately. It's very short. That's all. Okay, I will translate. Yeah. Takže už je to druhý rok, co tady Bhagavata-dharma Prabhu nás navštívil a Mačta Prabhu říká, že možná neznáte ten background té rodinné situace. It's not by chance they have again this opportunity to speak to us. Takže není to náhoda, že má znovu tu možnost k nám mluvit. We are coming from same country, Slovenia. Protože pocházíme ze stejné země, Slovinska. He is known like in Slovenia, like Slovenian Bhakti-yoga Thakur. A v Slovinsku on je znám jako slovinský Bhakti-yoga Thakur. Hare Krishna. Means that Bhakti-yoga Thakur is also grihasta, successful grihasta. Bhakti-yoga Thakur, on byl taky velice úspěšný grihasta. Also Bhagavata-dharma family also like successful Slovenian grihasta. Takže Conscious family. Bhagavata-dharma Prabhu je ve Slovinsku takový jako příkladem té Kršna vědomé rodiny. We can start chant. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Rama. I don't know. Behind every successful man or husband is behind his successful wife. Mataji, ne? A samozřejmě v pozadí každého úspěšného muže je ve skutečnosti jeho manželka, takže oceňujeme jeho manželku. And also they have 3 kids. Tak a mají také 3 děti. So I think this is enough. All 3 kids, they are also spiritually successful. A všechny ty 3 děti jsou duchovně úspěšní. One is successful grihasta, second successful brahmachari, and also initiated both, and third, the youngest one, daughter, is expecting now initiation. Hare Krishna. Takže jeden jeho syn je úspěšný zasvěcený grihasta, druhý je úspěšný zasvěcený brahmachari a jeho nejmladší dcera by měla být zasvěcena někdy. Therefore we can all take great inspiration and follow their example. We cannot imitate, but we can follow. Takže měli bychom brát velkou inspiraci z jejich života, samozřejmě nemůžeme jako imitovat, ale můžeme následovat. That's also some humble advice, especially for all grihastas, that they can take this great opportunity, they can take some guidance or inspiration. Takže všichni grihastové zde můžou brát inspiraci a vedení od Bhagavata-dharma Prabhu. Hare Krishna. Yeah. You want to? This is a mild way of teaching me how to behave. Takže to je taková mírná ukázka, jak mě učí, jak se mám chovat. Yes. You had a question. It was mentioned in lecture that inattentive chanting is cause of all offenses. It is mentioned in Yes. Bhagavata-dharma dasa. So, what's the cause of inattentive chanting? Takže je řečeno, že to nepozorné zpívání je zdrojem všech přestupků, ale otázka je, co je zdrojem toho nepozorného zpívání. Material desires. Jsou to materiální touhy. And we are limited amount of material desires. My máme neuvěřitelné množství těchto materiálních tužeb. We have these impressions for material enjoyment from time immemorial. A my máme tyto věmy ze smyslného požitku od nepaměti. And they cannot go out from the heart. A oni prostě nemůžou zmizet z našeho srdce. And it's not in our power to remove them. A není naší síle je odstranit z našeho srdce. And Krishna himself says this. Ale Krishna to může udělat. Devi hiesham gunamayi mama maya duratyaya. Mam eva ye prapadanti mayam etantarantite. You cannot overcome maya with your strength. Vy nemůžete překonat máju svojí vlastní silou. Mam eva ye prapadanti. You surrender only to me. Then you can
rise above Maya. Ale Krishna říká, když se odezdáš pouze mě, tak se můžeš povznést na iluzorní energii. And then Krishna will personally cleanse your heart. A poté Krishna bude osobně žít v tvém srdci. If he sees that your surrender is sincere. Pokud uvidí, že tvoje odezdání je upřímné. Shrimvatah svakatah Krishna punya shravana kirtana hridyantah stohya badrani vidunotu sikhritsatam. Krishna, who is residing in our heart, he will personally remove all abadhrani, all what is inauspicious from our heart. Krishna, který sídlí v našem srdci, on osobně odstraní všechny ty abadrány z našeho srdce. By a sincere endeavor. Pokud máme opravdu tu upřímnou touhu. Hare Krishna. Okay, I think we should end. Srila Prabhupada ki... This another question, Mataji? Takže ta otázka byla, dnes ráno bylo řečeno, že když vlastně opouštíme to tělo, tak je to velká bolest a my máme tendenci někoho volat. Tak i kdybychom volali po Krišnovi, tak ve skutečnosti ta situace je taková, že my ho voláme jenom kvůli tomu, aby nám pomohlo v té bolesti, tak jak to bude pak bráno, jako, že to, jestli to bude bráno jako nečisté zpívání, když jsme jako ta naše touha vlastně volat Krišnu v okamžiku smrti, jenom aby nám pomohlo o té bolesti, jak to bude bráno. Yes, this is very important question. If we will turn to Krishna in our life with different material desires, and will expect that Krishna will fulfill our desires, different material desires, to have good relationship within family, and to have good job, or to have a lot of money, and other desires, then we'll definitely at the time of death, when we'll be in pain, cry for Krishna to give relief to our pain. Takže potom, když budeme umírat a budeme volat Krishnu, tak ho budeme prosit, aby stišil tu naši bolest. But if we try to develop pure Krishna consciousness during our life, ale pokud se skrze svůj život budeme snažit vyvinout čisté vědomí Krishny, we'll surrender ourselves completely to Krishna when we'll be in pain at the end of life. Tak se plně odezdáme Krishnovi v té době, kdy budeme cítit bolest během opouštění tohoto těla. Krishna, please do whatever you want with me. Takže Krishna, udělej se mnou cokoliv chceš. If you want this pain, which is intolerable for me, to remain, let it remain. Pokud si přeješ, aby tato bolest, kterou já už nedokážu tolerovat, stále pokračovala, tak ať teda pokračuje. Let this pain be for your pleasure. Ať tato bolest je pro tvoje potěšení. And Krishna can do whatever he wants. Krishna může udělat cokoliv on bude chtít. He can keep our pain or remove it immediately, whatever he wants. On může zachovat naši bolest nebo ji odstranit okamžitě. And I have a personal experience of this. A já mám osobní zkušenost s tímto. Once I had to repair my teeth in Macedonia. I went to Macedonia to do this, to one devotee. Takže jednou jsem potřeboval spravit zub a jel jsem do Makedonie, kde je jeden oddaný zubař. And I recommend you, if you have
problem with your teeth, you can go to Macedonia. It's much cheaper than everywhere else, and they're very good. Už doporučuji, že pokud máte problémy se zuby, tak běžte do Makedonie, je to velice levné a můžu vám doporučit to odany. But somehow or other, when this doctor repaired my teeth, I had a terrible pain, really intolerable pain. A bohužel se stalo, že když mi ten doktor opravil ten zub, tak já jsem stále měl netolerovatelnou bolest. And this devotee doctor, he supplied me painkillers which are not available anymore in the market. A ten oddaný zubař mi dal nějaký bolest, prášky na bolest, které už nebyly na trhu ve skutečnosti. And he said they are taken from the market because they have too much side effects. A on říkal, oni je stáhli z toho trhu, protože oni mají spoustu vedlejších účinků. But they're really good in removing the pain. Ale jsou ve skutečnosti velice dobré, aby stišili tu bolest. So he gave me these pills. Takže on mi dal ty pilulky. And I took them every day because the pain was intolerable. I couldn't tolerate. A já jsem je bral každý den, protože ta bolest byla prostě netolerovatelná. And then I tried every day very hard not to take the pill, but the pain was too much. Takže já jsem se každý den snažil vyhnout se ty pilulce, ale ta bolest byla tak velká, že jsem si tu pilulku nakonec vzal. And then in meantime I was back in Slovenia and there was a padayatra time. Mezitím já už jsem byl zpátky ve Slovinsku a zrovna byla padayatra. And there was Ekadashi. A bylo Ekadashi. And I don't take anything on Ekadashi. A já na Ekadashi nikdy nic nejím. And then I said to Krishna, Poté jsem řekl Krishnovi, today I won't take this pill. Dnes já si tuhle pilulku prostě nevezmu. If you want that I feel pain, let this pain be for your pleasure. A pokud chceš, abych měl tu bolest, tak ať je to bolest pro tvoje potěšení. But I won't touch even if I die from pain. Ale já si prostě dneska nevezmu, i kdybych měl umřít. And there was no pain. A nebyla ten den se necítil Not even a trace of pain. ani trošku, ani náznak. The days before I tried really hard not to take, but I couldn't resist because the pain was so severe. Ty dny předtím jsem se taky snažil si nevzít tu pilulku, ale bylo to tak těžká bolest, že jsem si nakonec musel vzít. But this day, no trace of pain. A tento den ani náznak té bolesti. And after this also, no trace of pain anymore. A potom už vůbec ta bolest nepřišla. So we should turn in critical moments to Krishna with this prayer. Let it be for your pleasure. Takže v tu kritickou chvíli bychom se měli vždycky obrátit na Krishnu, pokud si to přeješ, aby ta bolest byla, tak ať je to pro tvoje potěšení. And Bhaktivinoda Thakur prays like this. A Bhakti-yoga se takto modlil. He says, if the sufferings that I endure in devotional life are my greatest ecstasies. On zpívá, že to utrpení, které já zažívám ve svém životě, jsou ve skutečnosti moje největší extáze. In my devotional life. Ve svém duchovním životě. Yes. So if I endure pain for Krishna's pleasure, this is my ecstasy. A tyto bolesti pro Krishnovo potěšení, to je moje největší extáze. And acharyas explain that this is like a lover's bite. A acharya popisují, že to je jako kousnutí od milence. Yes, because lover's bite may be a little painful, but this gives highest ecstasy. Když váš kousne milenec, tak možná to může bolet, ale je to zároveň velká extáze. So devotional service is like a love play. Takže oddaná služba je taková jako milostná hra With Krishna. s Krishnou. And Krishna bites us from time to time. A Krishna nás občas jako kousne. And this pain is pleasure A tato bolest ve skutečnosti je velké potěšení, if we are connected. pokud jsme s Krishnou spojení a napojení. Therefore,
I was inviting you during this seminar to go deep and connect. Takže proto vás zvu nebo jsem vás se snažil pozvat během tohoto semináře, abyste šli hlouběji a získali to. Yes, and then you will perceive difficulties in this life as Krishna's bites. A potom budete chápat veškeré těžkosti v tomto životě jako Kršnovo kousnutí. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Nitai Gaur Pramanande. Please accept.